Ahoj přátelé, vítejte u dalšího dílu AgroZ.cz a dneska se podíváme na další stroj, který používáme pro demotour a je to postřikovač od firmy John Deere. Pojďme na to. Máme tady 740, John Deere postřikovač. Ta 40, hele, tamhle je 40 maximální rychlost, ale to úplně nebude ono, ale řekneme si, finesy téhle mašiny, použití téhle mašiny a proč je nejlepší? Samozřejmě, když jedeme stříkat, začneme plněním, plníme tady z hydrantu, bez čerpadla, taková vtipná douška, když jsme zapli čerpadlo, tak tahle hadice se nám zcucla, takže ta litráž toho sání je tady plně dostačující, naopak ještě vlastně přesahuje tu sílu nebo ten tlak, který je ve větvi vody. Čerpadlo máme ovládaný hydraulickou větví, takže nemusíme běhat do traktoru a aby jsme nemuseli běhat ani kvůli ovládání samotného postřikovače, tak proto tenhle ten panel, který je samozřejmě krytej, odklopím a veškeré funkce, které potřebuju, si ovládám odsaď. Žádný běhání sem, tam. Plnění vody je jedna věc, samozřejmě my tam ještě chceme dostat chemii, takže k tomu si tady schodím tuhle nádobku, která má veškerý oplachy i vymývání kanistříků. Děláme s chemií, takže samozřejmě máme na sobě rukavice, ale i tak po skončení vypláchnutí všech kanistříků je potřeba si zkulturnit ruce, chci je mít v pohodě. Takže nádržka na čistou vodu je v těle těch místech, kde ty ruce si umeju a půjdu si sednout do traktoru, aby mě to nesvědilo, neškrábalo, aby to nebylo nepříjemný. Jsem v kabině traktoru a to, co jsem přemýšlel, je asi tak největší deviza toho, že používám John Deere postřikovač, John Deere traktor, je to propojení. Bez problémů přes izobas, to je jedna věc, samozřejmě, ale navigace. My chceme používat section control, chceme snížit spotřebu chemie, chceme být cílený, chceme aplikovat přesně na to místo, kde chceme. A proto tohle z toho mi dává obrovský smysl. Navigace, GPS, John Deere s tím přišel jeden z prvních, má to asi na nejvyšší úrovni. Propojení s traktorem dneska umí vícero firem, ale stále, tady je to stabilní. Je to spárovaný. Pojďme se kouknout, co navíc máme v ovládání. U toho displeje a propojení je věc, která se mi neskutečně líbí. Všichni chceme být krytí a samozřejmě děláme chyby. Proto je lepší si všechno zadat do monitoru a ten monitor mi vypočítá trysky, vypočítá mi další parametry a napoví mi, co vlastně mám nastavit tak, abych anuloval ty chyby, které bych mohl způsobit já, jakožto lidský faktor. Si pojďme říct, co vlastně John Deere nám přináší k tomu, aby snížil spotřebu chemie, tím pádem celý Green Deal byl naplněn a všichni by byli spokojeni. Máme recirkulaci, máme ředění, máme krajové trysky, máme boom control tak, aby ty trysky jsme měli přesně v té výšce, aby nedocházelo k úletu a tak dále. A máme sekční řízení. Vícenásobné držáky trysek. Jednoduchým povotočením toho držáku si přihazuju, který trysky zrovna jsou potřeba. A to, který jsou potřeba, mi řekne řídící jednotka prostřednictvím monitoru. Hraniční stříkání, ta tryska mi nebude přesahovat do kraje, nebudu si stříkat ty příkopy, vlastně zasekne se to a pojedu si jenom tu plochu, na kterou to skutečně dopadnout má. A sekční kontrola podle stupně výbavy
Můžu vypínat samostatné trysky nebo po jednotlivých sekcích, to záleží tak, jak je to nastavený při prodeji, tak jak vy si to nadiktujete. A důležitá věc, to, co tady vidíte, je možný si s tím takhle hrát, takže já potřebuju, aby ty ramena se řídily a udržovaly výšku, ať už nad porostem nebo nad zemí, to si taky můžu zvolit, tak, aby byly přesně, aby nedocházelo k úletu, aby mi to nebral vítr. Paralelogramově uchycení ramena, jak nahoře, tak ve spodní poloze, furt zachováváme tu kolmost k tomu poli. Ale ty ramena a to uchycení musí zvládat strašný rázy. Kolíbání, mlácení, skákání a aby jsme tomu pomohli, tak máme dvoubodový odpružení a to nejsou upuštěné pneumatiky, ale jsou to tyhle silen bloky, na kterých si to poskočí a ten nejtvrdší ráz se mi nepřenáší do ramen, ale zůstane tady v těch místech. Kopírování ramen přes senzory, můžeme jich tady mít několikanásobně, aby jsme byli schopni nějaký úvozy, úhory, všechno vykopírovat a pak nám to bude reagovat tímhle způsobem, že vejška se bude variabilně měnit podle toho, jak to pod ní vypadá. Chceme být zelený, chceme i tu ekonomiku toho provozu. To souvisí i s tvarem nádrže, která musí být konstruovaná tak, aby tady nevznikaly ostré rohy, nějaký zákoutí, protože my potřebujeme veškerou tu chemii, která tam je, tak chceme rozproudit, chceme ji rozředit. A s tím souvisí funkce ředění, kdy my už budeme končit s tou nádrží a nechceme zbytek postřiku vylejt do kanálu, takže spustíme funkci ředění, dochází k postupnému naředění toho zbytku, který tam je, a aplikaci na povrch pole. Věc, kterou nemáme v tomhle případě zapojenou, nucený řízení, jak nám bude brát traktor do rejdu, tak bude zatáčet zadní náprava a vlastně postřikovač nám zůstává v těch kolejích po traktoru, nematláme to pole, nepoškozujeme, nezatlačujeme ty rostliny. Takový byl náš dnešní den s postřikovačem John Deere. Samozřejmě výbav, variant, samochod, tažené, je toho spousta. Proto jsme to udělali letem světem na tenhle ten model a těším se příště u vás ze stroji od nás.
Tak tohle pole už jsme dostříkali, takže se těšíme příště u vás ze stroji od nás.